Dobré ráno z německého Zelova, kde právě dnes začne první závod mistrovství Evropy autokrosu roku 2024. Je teprve něco po 7 ráno, už jsem tady byl před 6. Už před 6 tady seděli diváci a tréninky začínají teprve, volné tréninky, warm-upy, teprve v 9:30, ale už před 6 hodinou se tady Němci scházeli. My teda máme pozice zabraný tamhle u plotu na řetězu připnutý od včera. Takhle vypadá trať. Včera tady probíhaly nějaké přípravy na trati. Samozřejmě celý týden předtím už jsme viděli videa, že Němci připravují. Přes noc lehce pršelo. Teď už se začíná dělat slunce. Bylo několik přeháněk nočních a večerní déšť. Takže trať bude asi ideálně provlhčená. A my si jedeme projet parkoviště závodních strojů. Šlapu na kole. Teď to bude ohromný sportovní výkon. Vyjíždím do depa od diváckého prostoru. Hlavní brána je jinde. No a budeme si asi pročesávat tady ty ulice takhle. Takže nebudu všechny týmy jmenovat, protože to bych asi nezvládnul, ale vpravo máme Vénu. Tady Kindle tým. Dobré ráno. A teď jsem tě překvapil zrovna. Vlevo Pytlounovi, Novotní, vpravo my kempujeme. Tady už jsou všude diváci. Takže si projedeme depo tímto způsobem. Pedok, Zelov, autokros. A jedeme. Vpravo je servis pneumatik Kumho. 3 nazouvačky. Tak tady jsou týmy crosskárů. Tady už je tým i RSK, Kart Cross České republiky. Vlevo další týmy crosskárů. Jestli si nerozbiju nos, tak to docela i možná zvládnu natočit rychleji než pěšky. Tak, teď jsem se otočil. Tady jsme byli právě u výjezdu z trati. Tady se vyjíždí po rozjížďce zpátky do depa. Vpravo, tedy ještě zastavíme, je předstartovní prostor, průjezd stanem, kde se kontroluje registrace pneumatik předepsaných, které jsou od divize Junior Buggy výše. Předepsané, letos je to Kumho ve 2 směsích. 16 stovky a Junior Buggy mají 1 směs, trochu měkčí. Super Buggy mají tvrdší směs, protože by to samozřejmě nepřežilo. Tady vpravo máme tým Vaculíků zaplachtováno, tým Antony zaplachtováno, ještě se spí. Vlevo Alfa Racing, tady už se odplachtovává. Tady byl Bram Hoekstra vpravo, tady je tým Sulek, ahoj. Tady Alfa Racing. Tady už je Mike Bartelen, Adrian Bule, Willy Albers a další Holanděni tady v řadě nahoře. A my jedeme dál do depa další lineu. Tady je příjezd, hlavní brána do pedoku. Vlevo je potom tým Puten tady s novým kamionem. Mají zaplachtováno. Takže jedeme další lineu dolů. To už jsme v pedoku B. Tam to bylo Ačko. Vpravo Life Belgie. To je jeden tým. Tady další parta Life. Po levé i po pravé straně všude buginy. Vlevo tým Dust. Tým Šafránek. Tady jsou Dustovi. No a já jedu dál dolů. Tady Peters Automotorsport. Tady je celá řada továrních bugin Peters. Karty i velké buginy 16 stovky. Už jsme na konci u plotu, ale těch uliček je tady ještě několik, takže jedu dál.
No a zase budu šlapat do kopce. Tady další kroskáry vpravo. Je Roy Fitten, Buggy 1600. Tady je tým Lagos, španělský tým kroskárů. Tady Joy Polarens. Nebudu všechny jmenovat, protože to bych tady chodil hodinu. Depo je úplně plné, takže autokros žije. Autokros letos zase nabral plnou sílu už u nás v Humpolci minulý týden. Prakticky 170 aut na startu. Tady jich tolik nebude, nemám ještě startovku, ale podle depa a podle toho, že zrušili divizi cestovních vozů, odvolali, nepojede se, tak je tady těch týmů zřejmě taky hodně. Už večer, když jsme chodili a navštěvovali týmy, tak všichni jsou našláplí, nadržený. Ahoj, dobrý ráno, tady je tým Hošek. Hošek, tady máme Vojtu Káru, nabírá sílu na to, aby dělal videa. Takže pěkný videa uvidíte až později. Tady to bude jen takový můj štěk. Vlevo tým Nikodém. Tady je už servis rozjetý taky. Bugina připravená, dělalo se do noci na technice. Tady už se vykládá. Vpravo si myslím, že tady byl, teď nevím, jestli Kevin Peters je tady. Ten je možná tady. Tady je před námi, jo, tak tady ho mám. S motorem Subaru. Boxer. Je nový speciál. Kevina tady nevidím, ale osobně. Vlevo další Semok Racing tým, takže to jsou další kroskáry. Tady Martin Kolomý, tým Kolomý. Dobrý ráno, ahoj. Jedu dál. Tady už jsou Francouzi, Němci. Nebudu každýho jmenovat. Maďaři, tady. Tak si nevím, jestli to byl. Teď nevím, kdo to byl. Z Maďarska. Byla to juniorka. Istvan Istokovič to mohl být. Podle barev. Před námi je Dr. Klein, to je David Horák, Super Buggy. Najdeme další řadu. Vlevo tým Kristýnka Svobodová. Hned nad nimi Eliška Plná. Tady jsou Svobodovi. Tady je tým Plná. Tady se ještě odpočívá. Už mi napovídají. Schovávají se přede mnou. Ti, kteří měli náročný večer, nechtějí být viděni ráno. Tak. No a měli bychom mít komplet projetý pedok. Tak to je depo, sobota ráno, Německo, první autokrosový závod mistrovství Evropy roku 2024. Diváci zo Slovenska. Čau chlapci. Taky jsme si večer potkali, popovídali. Je tady krásně. Začíná hřát sluníčko krásně dozad. Jsme tady takhle hezky v přírodě. Ještě se můžu vrátit k trati. Tak jste se mnou na procházce. Doufám, že jste se moc neunavili. Že vás nebolí nohy a ruce jako mě. Tady pan Novotný, Lukáš Novotný, dobrý ráno. 336. Bitte jetzt zur Reifenregistrierung, in 10 Minuten ist dort zu. Tady je jedna nová hasičská Tatra, kterou jsme tady včera viděli, že
Němci pořizují Tatrovky. Tatra Force. No a jsme zpátky u trati. Kdo malinko sledujete autocross, tak víte, že tady v Zelově v Německu se závodí, jezdí se přímo okolo těch paneláků tamhle. Paneláky mají zabedněný přízemí. Někteří lidi tady ani nejsou asi na víkend, to nejsou fanoušci autocrossu, ale některé balkóny jsou zase úplně obležený, takže tam je rodinná party a sousedská možná party. Ale spodní patra suterén, ty spodní byty jsou úplně zabedněný dřevěnýma deskama, že lítá kamení až vlastně do těch paneláků, do těch bytovek. Nahoře je domov důchodců, těm zase lítá kamení po startu z toho prudkého vracáku tady. Když jede Vili, nebo jezdil Kuba Kubíček a podobný dravci, tak uklízečky hned po odjetí rundy poměrně často vybíhali, čistili parapety a čistili jim v domově důchodců trošičku aspoň chodníček, když jim tam přiletělo přes tu cestu nášup hlíny. Takže to je tamhle nahoře, tam je dům seniorů. Přesto se tady jede. Můžou být rádi, že tady v Německu mají autocross taky rádi. Tak, tady pod námi je startovní rošt. Startuje se nahoru. Ale to uvidíte na videích, jestli se nám nějaký podaří udělat. Proti nám je komentátorský stanoviště, kde je úžasný komentátor Andreas Flašar, který umí ten autocross opravdu prožívat. Ty emoce z něj úplně tečou při závodu, takže vás zvedá ze židlí při jakýmkoliv náznaku něčeho, co by se mohlo stát, umí předvídat, takže úžasný komentář. Ještě spousta informací k autům, samozřejmě v němčině, takže mu ne úplně všechno rozumíme, jak mluví rychle, ale prostě vím, že mluví o autech, vím, že mluví o jezdcích, je to skvělý. Občerstvení, tady patoky, to znamená německý pivo, nepitelný peliněk, ještě, že máme svoje v tomhle případě, ale jídla jsou tady dobrý, nebo nějaký ostatní nealko nápoje, ale ty piva, ať je to Krombacher nebo Berliner, to opravdu jako pivař nepřekouše. Český pivař. Tak, tady všude občerstvovací zóna. No a před námi ta Tatrovka ze předu. Já se s vámi loučím a pokusím se udělat nějaký videjko ze závodu, z jízd, pakliže nám to signál dovolí, ale signál je tady velice, velice slabý. Ahoj!